Ahoj, já jsem Matouš, pracuji v Deheus jako mistr výroby. Podle statistik YouTube 60% z vás vypne tohle video po 20 sekundách, což je asi za 6 vteřin. Proto řeknu to nejdůležitější už teď. Deheus vás bude bavit. Dostanete slušně zaplaceno. To byl pan ředitel, ten má vždycky pravdu. Doporučuji ho nevypínat. Výborně, tak jste zůstali. Trošku se tu porozhlédneme. Nacházíme se v Listovicích u Chocně, v největší a v nejmodernější výrobně krmiv v České republice. Každou hodinu tu vyrobíme 40 tun dobrot. Je to fakt slušný úkol. Naše druhá pobočka je v Marefách u Bučovic. Dohromady vyrobíme 261 000 tun krmných směsí ročně. Deheus ale nenajdete jenom u nás. Pobočky máme po celém světě. Dohromady v 50 zemích zaměstnáváme více než 4200 lidí. Pracují u nás sami inspirativní lidé. Tady je Pepa, známý též jako křesťánek. Dělá u nás krom jiného zabíjačky pro kolegy. Ahoj! A tohle je Markéta. Markéta se ráda schovává před kamerou. Honza je náš firemní rytíř. Každá dobrá firma by měla mít alespoň jednoho. Pana ředitele už znáte. To je vůbec veselá kopa. S ním si zažijete legraci. A ven? Tamhle sedí Zuzka. Má na starosti mimo jiné vaše firemní benefity, čili je dobré jí moc nerozčilovat. Firemních benefitů je celá řada. Můžeme začít mimořádnými finančními odměnami. Nabízíme také 4 dny dovolené navíc k základním 20. Nabízíme také příspěvek na stravování. Zaplatíme vám kurzy angličtiny v pracovní době. Asi nejvíce využívaným benefitem napříč firmou je velmi výhodné volání a internet i pro rodinu. Trošku jsme Zuzku zrychlili, snad se nebude zlobit. Těch benefitů je opravdu hodně. Mrkněte na náš web, anebo Zuzce rovnou napište e-mail. Tak to jsme my, Deheus. Jsme naprostou špičkou v oboru. Naši klienti od nás očekávají top krmiva v té nejlepší kvalitě. Proto tvrdě makáme a neustále se zlepšujeme. Ale ctíme heslo Work hard, play hard. A často si společně hrajeme. Hory, narozeniny, Vltava, furt se něco děje. Třeba tady jedeme cyklistický závod Tour Deheus, což je něco jako Tour de France, jenom lepší. Chcete být také součástí vítězného týmu? Pošlete Zuzce životopis a domluvte si schůzku. Třeba i vy zjistíte, že růst máte v genech. Stejně jako my!